Je místo, kam by se nikdo z nás nechtěl dobrovolně dostat. Řeč je o hospici, o takzvané poslední zastávce v lidském životě. Náš redaktor Martin Hlaváček se vydal do hospice svatého pastýře v Čerčanech, kde se setkal s teprve 45-letým Romanem. Před více jak 2 lety se od lékařů dozvěděl diagnózu rakovina kostí a prostaty. Bohužel ale žádná léčba nedokázala šíření zhoubné nemoci zastavit. Když lékaři ukončí léčbu závažného onkologického onemocnění a vám tak zbývají poslední týdny, možná měsíce života, chcete v těchto dnech najít klid a pohodu. Také Roman Žufníček tráví většinu svého času tím, že odpočívá v mobilním lůžku na balkónu hospice. Čas si krátí při kávě a luštěním osmisměrek. Snaží se načerpat sílu z každého slunného dne. Domů se nevrátím už, protože tam na mě nemají sílu, aby se mnou komunikovali. Tady už to beru teď jako svůj domov a svůj konečnou domov. Nemoc Romana připravila o práci, vztah a krutým způsobem mu bere sílu k životu. Štěstí ho v hospici ale přesto potkalo. Po 13 letech viděl opět své rodiče. Na setkání s nimi nikdy nezapomene. Byl jsem rád, překvapený a jezdí každý týden, což jsem velice rád. Což musím zaklepat, že jsme se dali zase takhle dohromady. Nejen Romanovi, ale i všem pacientům hospice pomáhají zdravotní sestry a celý personál, který se snaží, aby tu lidé důstojně mohli dožít. Naším hlavním cílem je zvýšit kvalitu života. Právě proto, aby netrpěl, aby měl prostor se vlastně vyrovnat s tím faktem, že před sebou má pár týdnů, maximálně měsíců života, aby pak vlastně dokázal odejít smíření. Roman je se svým odchodem pomalu, ale jistě smířený. Ví, že kvůli rakovině se už nikdy nepostaví na nohy. Když jsem ve vaně tady nebo něco takového a vidím ty nohy, tak se dá říct, že nebojuju. Boj se zákeřnou nemocí už pomalu vzdává. Je rád za to, že je obklopen zdravotními sestrami, které i jeho jednou doprovodí na jeho poslední cestě. A potom už vám nezbývá nic jiného, než být v klidu, chytit toho klienta za ruku a jako se trvat s ním a prostě doprovodit ho opravdu jako do toho konce. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.